Ahoj lidi, jmenuji se Jardemir240, jsem youtuber. Včera jsem oznámil, že v říjnu mě čeká pochod přes celou republiku můj Jardegump a tedy 680 km. Já jsem úplně neuvěřitelně šťastný, že za těch pár hodin, co video visí na internetu, na YouTube a na Facebooku, tak od vás mám úplně skvělou podporu. A já jsem se rozhodl, protože jste mi tam kladli několik otázek, tak v tomhle tom videu vás dneska sebou vezmu na běžecký trénink a vždycky si udělám nějaký chvilkový zastávky a v podstatě odpovím vám postupně na ně. Samozřejmě možná jste si mohli všimnout jedné zásadní změny. Vždycky běhám kolem řeky, nicméně teď kvůli Jardegumpu musím změnit styl tréninku a to začít prostě běhat po turistických, takže teď zrovna běžím tady, jak vidíte, tak tady po žlutej a i z toho důvodu zase drobná změna, co normálně ve videích nevidíte, a to jsou brýle, protože mám nějak zhruba 3/4 dioptrie a samozřejmě potřebuji se rychle orientovat na trati, tak abych viděl, kde jsou žlutý značky. Naštěstí, co musím jako říct, Česká republika je v podstatě turistická velmoc, tady zase je další značka. Česká republika je opravdu turistická velmoc a značení turistických tras je tady prostě, jako co jsem slyšel, tak opravdu jedno z nejlepších na světě, takže já se teď v tuhle chvíli zase rozběhnu, popoběhnu si třeba půl kiláku a začnu odpovídat na vaše otázky. Tak, dalších půl kilometru za mnou a já se dostanu asi k té otázce, která zaznívala nejdýl a nejčastěji. Tak jednak jedná se tedy o pochod. Určitě 680 km nepoběžím, ale abych získal opravdu dobrou fyzičku, tak proto teď běhám vlastně v rámci tréninku. Dneska mě tady v tomhle tom terénu, kdy vidíte vlastně, opravdu běžím po lesních cestách, tak mě čeká 7 km nebo 6 km jsem si naplánoval. A samozřejmě nebude to nějaký rychlostní výkon, protože tady k tomu natáčím to video, ale to je jedno, to teď není důležitý. Takže v podstatě určitě Jardegump je pěší túra, kdy mě v podstatě každý den čeká zhruba nějakých 35 až 42 km. Některé etapy, asi dvě jsou delší, dvě etapy jsou zase kratší a to mě čeká ujít každý den a v podstatě já vždycky chci vycházet ráno a dorazit do cíle týdenní etapy v podvečer. Další otázka, kterou jste kladli, je, jak to bude se spaním. Samozřejmě rád čundruju, to jsem už taky párkrát říkal, ale Jardegump je natolik náročná akce, že jsem se prostě rozhodl, že to spaní budu řešit v penzionech, v hotelech, abych měl možnost se vyspat v pohodlné posteli, abych měl možnost se osprchovat, protože přece jenom člověk za ten den vyplaví spoustu minerálů, solí a tak dále. A v podstatě, když to z toho těla nedostanete, tak vám to rozdírá kůži potom a můžou vzniknout prostě defekty. A pak jenom kvůli věci, která na začátku je malou odřeninkou, tak třeba za 2-3 dny to může opravdu mít nějaký fatální důsledky a mohlo by to znamenat prostě ukončení té akce. Takže samozřejmě budu spát na hotelích, v penzionech, nicméně oblečení a tady ty věci si ponesu. Je zrovna tady vidíte, že jdu po docela zajímavých cestách, ale v podstatě tohle to mě právě na Jardegumpu bude čekat, protože tu trasu jsem si naplánoval opravdu po turistických cestách. Takže jenom dokončím tu myšlenku. Takže oblečení a nějaký základní potraviny si sebou prostě ponesu na zádech v baťušku. Takže Jarda baťuškář půjde vlastně touhle tuhle akci a bude to tedy vlastně touhle cestou. Takže já se zase rozeběhnu, popřemýšlím, co vám řeknu v dalším stopu a
za kuksel se uvidíme. Další otázka, na co jste se mě ptali, tak jestli budou videa z téhle akce, tak samozřejmě videa budou a jsem se právě schválně zastavil tady a jedná se o to, že v podstatě chci v rámci Jardegampu natáčet denní vlogy, nebo ne, chci, budu. A takže samozřejmě bude to za chůze, ale v rámci toho vám chci ukazovat i nějaký zajímavý místa, takže teď zrovna třeba jsem u Potrových děr, což jsou jeskyně, které se tady u Plzně, které se za války používaly i jako protiletecký kryt a nějaký zbojníci tady žili, protože vlastně já teď běžím po nějaký naučný stezce, ta naučná stezka je právě dobře značená, tady vlastně máte možnost vidět ceduly, kde je řečeno něco vlastně o té historii. A my jsme tady byli teď vlastně nedávno s přítelkyní se projít a ještě s našimi pejskama v lese, mě se to tady zalíbilo, takže jsem se rozhodl, že tady tudy chci běhat a trénovat. Takže samozřejmě, co je důležitý, tak z Jardegampu budou, a koukám, že jsem si chytil před objektivem, takže z Jardegampu budou vznikat videa, který vždycky vlastně ještě ten den přímo v telefonu sestřihám a rovnou uploadnu prostě na svůj YouTube kanál. Takže vlastně vy máte možnost vidět všechno to, co se mi ten den děje. Možná třeba i, že udělám nějakou dopolední část, odpolední část. Takže se samozřejmě chci podělit o svoje zkušenosti a o to, jakým způsobem cesta probíhá, co mě na té cestě třeba potkalo a samozřejmě koho jsem potkal a kdo se ke mně přidal, protože jsem samozřejmě vyhlásil, že tak jak s Forestem se lidi dávali na běh, tak já samozřejmě Jardegamp je pochod a tak já budu samozřejmě moc rád, když se mnou tuhle cestu absolvujete. Touhle cestou rovnou zdravím Fimlara, protože když jsme na videokempu se o této akci bavili, i když jsme se, já už tu akci vlastně opravdu plánuju od začátku roku, my jsme se o tom bavili vlastně na Kravkonu v Ostravě, tak v podstatě Fimlar říkal, hele, to je skvělý nápad, já jinak zase malá ukázka toho, co mě čeká jako cesta. Tak v podstatě Fimlar byl jeden z prvních, který řekl, hele, super, tohle se mi líbí, já do toho prostě s tebou chci jít. Takže samozřejmě na Jardegampu můžete očekávat i další youtubery, kteří se budou postupně přidávat a někde prostě začnou, někde skončí. A jako s Fimlarem určitě půjdu moc rád, protože když jsme spolu dělali tu Akademii úspěšného youtubera i společně s Atim, tak tam se navázalo jako skvělý přátelství a Fimlar je prostě borec, se kterým se dovedu představit klidně jít i na nějakou dovolenou prostě někam do divočiny. Takže samozřejmě z téhle akce budou vznikat videa, budu vám je rovnou nahrávat, vlastně takže každý den uvidíte zpravodajskou reportáž v uvozovkách, ten vlog z té denní cesty a spoustu dalších věcí, které mě tam čekají. Takže samozřejmě, jak vidíte, tak opravdu ta trať, kterou mám tady na trénink, je náročná, ale je třeba změnit ten můj systém běhání, kdy doteďka jsem běhal po asfaltu a zpevněných plochách, ale Jardegamp musím prostě řešit a začít trénovat právě na těchto lesních cestách, protože potřebuji výrazně zpevnit kotníky a posílit je, protože jak ta noha prostě musí kopírovat terén, tak samozřejmě je to jakoby jiný styl pohybu, na který já si musím navyknout a mám teď 3 měsíce na to, abych ještě víc jakoby získal fyzičku a tyhle věci řešil. No a tohle je právě krása té trasy, že opravdu člověk musí překonávat prostě nějaký nerovnosti, pak tady houba, že jo, tak tudy bych sněl, tak asi bych možná umřel, protože já se v houbách vůbec nevyznám, tak je to docela legrace. Tak další věc, na kterou se mě ptáte, tak to je moje cukrovka a jak to vlastně budu s tou cukrovkou řešit. V podstatě to je jeden z těch důvodů, proč sebou takhle, jak vidíte, nosím ledvinku, protože já v té ledvince jednak nosím glukometr, takže abych měl možnost, kdykoliv prostě by se necítil nějak jako dobře, tak abych si měl možnost okamžitě si změřit stav svojí glykémie. No a samozřejmě, když by mi opravdu jako cukr začal v tom těle padat, tak další věc, kterou sebou mám, tak to je záchrana v podobě vlastně sladké tyčinky,
abych do sebe okamžitě prostě měl možnost nabouchat sacharidy. No a samozřejmě cukr nosím i tady v tom pouzdru vlastně na glukometr. Takže, a teď zrovna slyšíte další věta, schválně nechám puštěný. Speed 5.2 kilometers per hour. Takže teď jste měli možnost to se vlastně dozvědět další věc, a to je to, že já samozřejmě celou tu dobu budu mít v rámci Yarda Gumpu puštěný v telefonu na pozadí vlastně puštěnou aplikaci Runtastic, takže si budu vždycky měřit vzdálenosti. Runtastic díky tomu, že vlastně využívá GPSky, tak měří i nadmořské výšky. Takže vlastně vy potom uvidíte i v tom videu, nebo aspoň, nebo to nazdílím na sociální sítě, tak uvidíte, kolik jsem ušel ve skutečnosti, prostě co mi změřila GPSka, kolik jsem nastoupal, kolik jsem sklesal. Takže celkově, já už jsem to teda říkal v tom včerejším videu, celkově mě na Yarda Gumpu čeká 12,5 km nahoru, 12,5 km dolů. V podstatě, já teďkom přiznám se, já jsem to hledal někde na Wikipedii a nenašel jsem to, ale zajímalo mě, když se třeba vystupuje na Mount Everest, tak z jakého vrcholu nebo z jaký výšky se vlastně jde ze základního tábora, ale v podstatě, pokud by se šlo z nějakých 5000 metrů, a teď fakt nevím, to mi ještě klidně napište do komentáře k tomuhle videu, z jaký výšky se startuje, jako na Mount Everest, ale kdyby byl základní tábor v 5000 a šlo se nahoru 8000, tak vlastně v podstatě já v rámci toho Yarda Gumpu, teoreticky zase, prosím vás, jako mě neberte za slovo, už tam jako vidím reakci nějakých pitomců, že Yarda Gump se nedával srovnávat s Mount Everestem, já to beru jenom jako obrazně, ale v podstatě zdolám výškový převýšení, jako kdybych zhruba 4 až 5 krát vlastně vystoupal na Mount Everest, jo, za těch 20 dnů vlastně v rámci výškového převýšení. Takže zase tady vidíte krásná cesta, kořeny, to je něco prostě na kotníky úžasného. Naštěstí teda jako s těma kloubama já v podstatě vůbec nemám problémy, protože to už jsem řešil taky v těch přípravách na ty půlmaratony. Opravdu pravidelně užívám ten Inka kolagen a musím říct, že díky tomu v podstatě vůbec nemám problémy s kloubama. Výrazně se mi zlepšily nehty, výrazně se mi zlepšily vlasy, i mi zhoustly prostě daleko víc. Takže jako s tím produktem jsem prostě neuvěřitelně spokojený a jsem moc rád, že ho prostě můžu užívat a mám opravdu jenom ty nejlepší reference na něj. Takže a to jsem trošku odbočil. V podstatě, takže mluvil jsem o cukrovce, to znamená, glukometr sebou mám, budu muset sebou samozřejmě mít svoje diabetické léky, ať už inzulín, ať už vlastně Forxigu a glufáž, kterou užívám. Takže tam budu muset samozřejmě nějakým způsobem prostě to dávkování opravdu jako pečlivě hlídat, protože není nic horšího, než si napíchnout prostě standardní dávku inzulínu a pak v průběhu dne prostě zjistit, že se dostávám několikrát do hypoglykemie a toto tělo strašně, jo, pardon. Zase. Tak, 6,1 km za hodinu jakoby je moje teď aktuální rychlost. Tohle to je vlastně v podstatě, a to vlastně jdu teď s váma, protože před chvilkou, ono to sám ale vlastně započítává ještě nějaký průměr asi půl kilometru zpátky, kdy jsem běžel. Takže já opravdu jako chci se držet v nějaké rychlosti 4 až 6 km za hodinu vlastně na tom pochodu, protože v žádném případě nebudu běžet a v žádném případě prostě nemůžu přepálit prostě svoji cestu. Takže já samozřejmě teď koukám, že se asi dostávám k rozcestníku, ne, ještě ne. Čas, já tuhle tu trasu neznám, takže vím, že se tady někde prostě musí odbočovat po žlutej, tak koukám, že to tady ještě není, ale aspoň vidíte, takhle vlastně jsem na rozcestníku, jako jsem tady vlastně přišel, ale pokračuju dál a právě proto musím mít i brýle, abych vlastně co nejdřív uviděl žlutou značku, po které teď mám naplánovanou trasu. Takže cukrovku si budu muset hlídat a samozřejmě Runtastic mi měří vzdálenosti a tyhle ty věci, takže potom budete aktuálně vidět, kudy jsem šel, jak jsem šel
a i tam vlastně potom nazdílím ty mapy, kde to bude zanesený, abyste viděli, že nepodvádím a že jsem někde prostě naletěl vrtulníkem a tak. Takže to jsou zase nějaké věci. Já se zase na chvilku odhlásím, jdu se zase chvilku rozběhnout. Koukám, že tady mluvím 6 minut, úplně neuvěřitelný. To je prostě to neštěstí těch vlogerů, furt kecaj. Tak jo, takže zase za chvilku nazdar. Tak já jsem ikon tady zastavil, protože tady za mnou vidíte, ona je vlastně, jak je to naučná stezka, tak tady je zrovna otázka, kolik zubů má plnochrupý pes. 38, 40 nebo 42, tak schválně napište mi do komentářů správnou odpověď. A já jsem tady u toho zastavil z jednoho prostého důvodu, protože samozřejmě Jarda Gump bude nejenom o té chůzi, ale protože na tuhle tu akci řeším několik partnerů, zatím je tady ještě jakoby v tomto videu nechci řešit, ale postupně se to budete rozvídat, ale jedním z těch partnerů je firma, která se zabývá turistikou a jsme domluveni, že my na cestě, řekněme třeba každou třetí etapu, někde na trati připraví třeba nějaký hlavolám prostě nebo nějakou hádanku nebo nějaký quest, prostě, který se bude řešit. A takže já vždycky dostanu GPS úřadnice, půjdu, vím, že to bude, já nevím, třeba na třetí etapě, že to bude třeba někde poblíž 22. kilometru. Já už si to tam potom budu muset najít a nějak to, nějakým způsobem to vyluštit. Takže samozřejmě tu cestu budu mít i tímto trošku okořeněnou. A vy, co půjdete se mnou, tak samozřejmě, pokud budete chtít, tak si můžeme dát i závod, kdo tu hádanku nebo ten hlavolam prostě vyřeší rychleji. Takže bude to i docela legrace, takže nechci jenom řešit jenom nudnou chůzi, ale nějakým způsobem si takhle prostě zpestřím věcma, kterými tu cestu víc zpříjemní, anebo možná i znepříjemní, protože já jsem soutěžák a když prostě něco nedokážu, tak mě to vždycky jako v uvozovkách vytáčí, i když jako navenek působím flegmaticky, ale vnitřně prostě mě to vždycky potom jako dráždí, takže když něco nedokážu, tak mě to vždycky štve a o to více snažím prostě, abych to dokázal. Takže uvidíte sami. Samozřejmě v rámci Jarda Gumpu se nevyhnu ani občas takovýmhle úsekům, kdy samozřejmě cestou budu míjet i silnice, takže teď mě tady zrovna čeká, nevím, asi 100 metrů popojít tady po téhle asfaltce, kdy jsem přecházel ze žlutý na zelenou. A takže i s tímhle se budu potýkat, ale opravdu jako celou tu trasu jsem se snažil naplánovat tak, abych v podstatě se právě těmhle těm lokacím vyhnul a šel co nejvíc právě po turistických měst a trasách, takže proto, jo, že já nechci prostě, jak vidíte, tak teď mě tady vlastně míjí nějaký auta, já tohle to prostě nechci řešit, nechci nějakým způsobem se ohrožovat na životě, takže já musím zastavit, že tady jede nějaký auto proti mě a super, objížděl mě, ale panáček prostě porušil dopravní předpisy, protože nedal znamení o změně směru jízdy, což by samozřejmě při tom odbočování měl, takže když mě objíždí, tak by měl samozřejmě vyhodit blinker, ale radši prostě já jako nejsem hazardér, určitě ho tady nebudu stopovat a nebudu ho učit pravidla silničního provozu. Takže samozřejmě já teďkon zase tady už je ta odbočka, takže tady vlastně já budu scházet zpátky z téhle silnice a budu konečně zase na turistické trase. Koukám, že tady proti mě jdou nějaký turisti, tak teď asi budu působit zase prostě jako exot, že tyho nějaký blázen, on tady chodí, prostě sluchátka na uších. Mimochodem, ty mám právě proto zase, když mám teda vyplý to video, tak že Rantastic mi hlásí do sluchátek vlastně, kde jsem. Takže já teďkon teda odbočuju, zase musím dát chvilku pozor, protože zase mě tady míjí auto. Tak. No a já se zase vrátím zpátky vlastně na tu zelenou, takže konečně se cítím bezpečněji, ale říkám, i s takovýma dle úsekama se budu muset na Jarda Gumpu potýkat. Tak já se v tuhle chvíli nacházím u kolomazní pece, protože opravdu, jako jak jsem říkal, jedná se tady, jak vidíte, o naučnou stezku. Já to musím také naštalovat, protože člověk tím, jak natáčí tou face kamerou, tak pak se to těžko srovnává. No tady samozřejmě jsou nějaké popisky a tohle z toho vlastně je ta samotná kolomazná pec,
kde, nebo dechtařská pec, jak tady uváděli prostě na tom letáku. A v podstatě tohle to jsou právě všechno věci, které bych vám rád z toho Jarda Gumpu ukázal. To znamená, vy uvidíte to, co já jsem viděl, to, co já jsem zažil. A takže tady tohle je samozřejmě chráněná památka, takže já jenom tady takhle vidíte, že je to teď vlastně zamřížovaný, aby nikdo nelez dovnitř, aby tady nikdo nerozdělával ohně. A takže takovýhle věci samozřejmě na Jarda Gumpu uvidíte i v těch mých vlastně vlogách z té dané cesty a myslím si, že proto by to pro vás i mohlo být zajímavý, že to bude nejenom takový to strohý šlapání prostě po cestě, ale předám vám ty svoje zážitky, předám vám i něco zajímavého, prostě co jsem na té trase viděl a budu moc rád, když to budete sledovat, když to budete komentovat. Schválně zkuste mi zase napsat do komentářů, co bylo účelem tady té kolomazné peci, co ta kolomazná pec dělala, tak docela by mě zajímalo, jestli někdo z diváků tohle z toho ví, takže já si pak udělám fotku a třeba někdy příště vám vyfotím vám ten popisek tady téhle zajímavosti na té trati, takže pak se dozvíte a můžete si přečíst skutečně jakoby tu správnou odpověď. Tak já mám za sebou teďkon 4,5 km. Jsem na trase zhruba 50 minut, co mi teďkon hlásil Rantastic. A přiznám se jako dneska, protože tu trasu vlastně hledám, objevuju, úplně ji neznám. Navíc v podstatě jakoby, já nevím, 50 metrů, nebo dokonce jste viděli, že i půl kilometra jsem s váma šel a natáčel jsem, že to bylo vlastně od hlášky k hlášce a mě Rantastic upozorňuje každých 500 metrů. Takže dneska se nedá říct, že by to byl prostě nějaký běžecký trénink, ale i tak prostě se cítím naprosto v pohodě. Vlastně 4,5 kilometru, 50 minut. Není to běh, není to ani chůze a samozřejmě Jarda Gump bude prostě o té chůzi, ale musím říct, že díky tomu, že jsem opravdu rapidně a radikálně změnil životosprávu, já vás o tom oficiálně budu informovat nejpozději během 14 dnů. Mám k tomu jeden důvod, který potom pochopíte v tom videu. Tak v podstatě teďkon tím, jak mám vlastně zhruba za 1,5 měsíce 12 kilo dole, tak ono těch 12 kilo je prostě úplně neuvěřitelně na té fyzičce znát. Takže já když jsem letos v únoru začal trénovat, začal jsem běhat a v podstatě už jsem se na ten Jarda Gump začal připravovat, protože ten nápad vznikl někdy na konci roku, loni, že by to bylo super, takže proto tolik běhám, proto mám vlastně tolik půlmaratonů a všechno to jsou vlastně pro mě jenom tréninky, takže samozřejmě mám z toho obrovskou radost, protože ta fyzička se mi prostě výrazně zlepšuje. Zlepšuje se mi kardiovaskulární systém, zlepšuje se mi moje tepovka, takže já opravdu jako mohu běhat a pohybovat se rychleji při stejných tepových frekvencích. Samozřejmě, když jsem včera, vidíte zase, si musím dávat pozor, abych nedával prsty před kameru. Takže samozřejmě včera, když jsem zveřejňoval Jarda Gump, tak už se tam objevily samozřejmě nějaký hejty a jakože skapu na cestě a takovýhle a že to prostě nemůžu dát a ty lidi mi prostě tvrdí, že to nejde, prostě, že to není možný, tak já vám těm pochybovačům prostě říkám jednu důležitou věc. Samozřejmě může se stát cokoliv, já si na trase můžu mít nějaký úraz, můžu si prostě zvrknout kotník, můžu se rozedřít prostě, já nevím, rozedřu se někde prostě, já nevím, v třísle, způsobím si prostě nějaký zranění, tím, že zase jsem prostě diabetik, nefunguje mi štítná žláza, tak samozřejmě všechny tyhle ty rány se prostě hojí daleko hůř prostě, protože diabetici to je to neštěstí prostě tý nemoci, nebo toho zdravotního omezení, já nemám rád tady ty negativní slova jako je nemoc, takže to zdravotní omezení, prostě to je neštěstí samozřejmě tohle, protože pak opravdu v momentě prostě, kdy se vám něco stane, tak hůř se hojí rány a takovýhle, takže já samozřejmě budu muset být velmi opatrný na tyhle věci. Může se stát cokoliv, ale na druhou stranu jsem obrovský rváč, jsem vytrvalec a já opravdu jako ty vaše keci typu, že to nedokážu prostě, že to rovnou mám vzdát, tak to si strčte, víte kam. Já jako nechci být sprostej
a mohli jste si všimnout, že jako youtuber prostě na té české YouTube scéně prostě se chovám jinak než prostě většina youtuberů. A takže nebudu sprostej, nebudu vulgární, vy si to domyslete prostě jako co jsem tím chtěl říct těma slovama. A je to prostě samozřejmě, je to obrovská akce, je to prostě 20 dnů v kuse, teď zrovna třeba cítím, že se budu muset rozvázat botok, že mi tam spadnou nějaký kamínek a trošku mě škrábe u kotníku. To jsou právě věci, na které si člověk musí je zavčas prostě řešit, aby nespůsobili prostě defekt. Takže samozřejmě, co se týče těch pochybovačů, nezajímají mě ty řeči prostě. Nezajímá mě to, že mi někdo říká, že něco nedokážu, že něco nezvládnu, protože já už jsem ve svém životě prostě spoustu lidí přesvědčil o tom, že něco dokázat můžu a mu to, takže zase rantastik. Jo, takže slyšíte, že teďkom vlastně jdu 4,7 km za hodinu, takže já vlastně v podstatě, i když takhle držím prostě na ruce držím telefon, natáčím tady vlog, sice teda nemám baťoh na zádech, ale úplně v klidu prostě jdu skoro 5 km za hodinu a to je prostě to tempo, kterým bych chtěl jít, to znamená, já když prostě půjdu těch 5 kiláků za hodinu, tak je to ta 40-kilometrová etapa, je pro mě prostě chůze na nějakých 7 až 9 hodin, záleží prostě na nějakých převýšeních, ale prostě je to o tom jít, jo, zase ty prsty, jo, a musím se to naučit. Takže jít, zatnout zuby, prostě kochat se přírodou, poslechnout si třeba nějakou příjemnou hudbu prostě do sluchátek a neřešit prostě. Krása. Vemte si, že potom tady jdete kolem rybníků, že máte možnost prostě užívat si tu krásu prostě té naší země, protože já si myslím, že opravdu jako, že Češi prostě máme úplně nádhernou krajinu tady, že máme tady hory, prostě máme tady nížiny, máme tady prostě rybníky, řeky. Opravdu ta naše země je krásná a já bych jakoby i kus té naší krásy prostě v rámci Jarda Gampu vám rád ukázal a takže to všechno vlastně uvidíte. Takže samozřejmě nebude cílem tady natáčet prostě hodinový vlogy, že samozřejmě budu muset nějakým způsobem pracovat i s těma datama, protože všechno to budu natáčet takhle do telefonu, budu to stříhat a rovnou vlastně i z toho telefonu to budu uploadovat. Už jsem si samozřejmě i zjišťoval, jak je to teda prostě jakoby s dobíhením toho datového limitu, tak už mám nějakou nabídku prostě od mobilního operátora, takže snad to všechno zmáknu a snad nevykrvácím prostě jenom na těch mobilních datech. Takže tohle to vlastně vás v rámci Jarda Gampu čeká. No a samozřejmě já na svojí cestě v rámci Jarda Gampu budu potkávat i spoustu turistů a teďkon tady vidíte úplně jako neuvěřitelné věci, tak už rostou a vy taky teďkon jako jste jako i na nějaký turistický procházce? Jo, teď jsme přesně na Nordic Walking procházce. No úplně nádhera, já se totiž připravuju na Jarda Gamp a já půjdu v říjnu přes celou republiku 680 km teďkon tady na to trénuji. Teď trénujete, jo? Teď trénuju, no. Hele, tak ať vám huby chutnají a tady diváci vidíte prostě, že rostou. Mějte se krásně. Naschle. Tak já se v tu chvíli zase blížím zpátky do civilizace. Blížím se už vlastně k 6. kilometru, takže já tady ukončím svůj dnešní vlog. Jsem rád, že jste měli možnost alespoň vidět nějakou ochutnávku. Jednak z té mojí přípravy, jednak samozřejmě jste měli možnost teď díky tomu vidět, jak budou vypadat ty vlogy z Jarda Gampu, co vám chci cestou ukazovat, o čem se s váma chci bavit. Samozřejmě v rámci Jarda Gampu i rád udělám třeba nějaký další otázky a odpovědi, takže nějaký asky bude možné prostě mi napsat do komentářů, kdy budu vždycky v rámci té svojí události na Facebooku Jarda Gamp, tam dám, napište mi vaše otázky, udělám tam nějaké odpovědi na to, co vás zajímá. Takže pak samozřejmě spíš to udělám tak, že si otočím kameru a budu natáčet, co je přednou, aby to nebyla jenom face kamera a tyhle věci. Takže samozřejmě jinak jste si mohli všimnout, že mám na hlavě takovou čepici, kterou jste ve videích ještě neviděli.
Tuhle tu mám od Petra Smutného z Hrvisu. Tímto mu děkuju za obrovskou motivaci, protože v podstatě tady máte možnost vidět, že to je vlastně z toho Ironmana, který vlastně Hrvis pořádá, a to je v podstatě svým způsobem možná takovej můj cíl, kam bych se jednou rád dostal, protože já mám daleko větší cíle, prostě než uběhnout půlmaraton nebo než přijít pešky republiku, ale já jsem před x lety četl knížku Každý má svůj Matterhorn, ta knížka mě prostě obrovsky inspirovala a to je možná jedna z těch věcí, kterou bych ve svém životě rád dosáhnul. Takže samozřejmě těším se na další videa, těším se na Jarda Gump. Moc vám děkuju prostě za tu úžasnou podporu, kterou jsem od vás dostal. Hejtrům se vysmívám, protože vy nemáte šanci prostě mě nějakým způsobem zadržet a žijte si svůj prostě nudný život a plivejte si prostě svoji mentální žumpu prostě jako, a ta mě absolutně prostě nechává k chladným. A ano, ne, jako kecám možná, jako samozřejmě vždycky, když ten koment vidím, tak nejdřív prostě to ve mně trošku zarumpluje, ale pak si říkám, že prostě nějaký blbeček prostě nemá šanci mi ničit prostě život a kazit prostě mi možná jako zafoukal trošku vítr do mikrofonu, a kazit mi prostě jako můj mozek a moje myšlení. Takže já bych samozřejmě rád se s váma rozloučil pozitivně, takže děkuju vám za tu úžasnou podporu, kterou mi dáváte. Budu moc rád, prostě, když se ke mně na Jarda Gumpu přidáte. Všechny ty tratě a etapy uvidíte právě na té stránce Jarda Gump. Samozřejmě jsem rád, že už i začínáte se zajímat o ten projekt Správný pes.cz, což je vlastně online kurz výcviku a péče o psa, a který vlastně jsem pomohl produkovat, a z čeho vlastně budeme řešit ty asistenční psy. A myslím si, že Jarda Gump díky tomu dokáže pomoci hodně lidem udělat prostě i radost na té charitativní úrovni. Takže ještě jednou dík, mějte se krásně a nazdar.